Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Jenom takové upozornění, začínám novou sezonu s tím, že jsem přestal používat výraz politici. Politici je od slova polis, jak jsem se dočet řeckýho, což znamená obec, a politechne, jaksi správa obce. To už vůbec neodpovídá dnešnímu jaksi vystupování, účinkování a smyslu, v jakým působí politici, takže já jsem začal používat výraz holitici. Protože si myslím, že nás holej slušně. A na co bychom hledali cizí výrazy, můžeme mluvit česky. Na druhou stranu jsem teď trošku rozhozený politicky, já nejsem zase tak vědomý, ale vím, že levice vždycky má tendenci zvedat daně, ona z toho pak podporuje, kde co dotuje. Pravice naopak podporuje podnikání, čili ty daně krotí a spíš se stará o ten rozpočet a tak. Ovšem u nás teďko pravice zvedla daně, nebo chce zvednout, ale říká tomu konsolidační balíček. Pak chce udělat milionářskou daň, což je sen všech levicových stran, ale říká tomu solidární příspěvek. A já jsem tak dezorientovaný, že to jsme první na světě, kdo má levicovou pravici. Už to mám trochu guláš, ale rád bych vám řekl i sobě, za ty hospodářské problémy, co teď jsou, za to můžete vy. Já taky trochu. A víte proč? Není spotřeba. Nespotřebováváte. Nenakupujete. Auta, ženy se nemalujou, málo jídla si kupujete. Prostě není spotřeba. A ten stát proto zvedá daně, že nemá spotřebu. A nemají, protože on pořád říká, musíme šetřit, všichni musí šetřit, Řecko, šetřit, musíme šetřit, tady ušetříme Řecko. A my blbci začali šetřit. Prosím vás, to nejde. Ten stát na to nemá, pokud my budeme šetřit, on nic nevybere, čili je třeba utrácet. A oni pak budou šetřit. Řecko. A vy nemáte prachy? No pro boha, to si nějak vyřešte.